Městská hromadná doprava v Praze, tak jako ve všech moderních evropských metropolích, je bez podpovrchové dráhy v současnosti už nemyslitelná. Metro se stalo páteří pražské veřejné hromadné dopravy a není proto divu, že dopravní podnik hlavního města Prahy využívá každé příležitosti k rozšíření nebo zdokonalení sítě podzemní dráhy. Jednou z takových vhodně a důmyslně využitých příležitostí je výstavba nové stanice metra v areálu depa Hostivař, areálu, který už řadu let slouží k remizování a provozní údržbě vlakových souprav metra. Výstavba stanice metra v areálu depa Hostivař umožnila využití už provozovaných traťových tunelů a kolejišť vedoucích do depa i pro přepravu cestující veřejnosti a umožnila tak zdokonalení dopravní obsluhy městských částí Hostivař a Malešice. Zároveň umožnila přemístění autobusových terminálů městské a příměstské dopravy ze stanice Želivského a Skalka trasy A směrem k okraji Prahy do administrativní a průmyslové oblasti s řidší bytovou zástavbou a tak částečně přispěla ke zlepšení životního prostředí v centrální oblasti Prahy. Vybudování plnohodnotné stanice metra v areálu depa Hostivař bez jakéhokoliv přerušení nebo omezení provozu metra byl poměrně složitý a hlavně dlouhodobý úkol. Už v roce 2003 firma ČKD Praha DIS akciová společnost provedla rekonstrukci měnírny a distribuční transformovny ve stanici Skalka trasy A, to je první návazné stanici v podzemním úseku metra tak, aby napájení trakčních zařízení metra vyhovělo nárokům budoucího běžného dopravního režimu s cestujícími. Dále musela být provedena kompletní rekonstrukce takzvaného kolejového zhlaví, to je složité soustavy kolejí a výhybek, které umožňují ze dvou traťových tunelů nasměrovat vlakovou soupravu metra na kteroukoliv kolej vedoucí do kterékoliv haly, depa či na kteroukoliv z dalších venkovních kolejí sloužících ke zkouškám, prohlídkám nebo jiným provozně údržbářským činnostem. V rámci zmíněné rekonstrukce zhlaví společnost ČKD Praha DIS akciová společnost ve sdružení s dalšími dvěma konzorciálními partnery provedla mimo jiné i rekonstrukci měnírny a distribuční transformovny v depu Hostivař a vystavěla dvě přímé traťové koleje z traťových tunelů ke krajní hale halového komplexu depa budoucí stanici, čímž byla umožněna traťová rychlost v tomto traťovém úseku až 40 km za hodinu. Celá akce proběhla v rekordně krátkém časovém období v prázdninových měsících červenci a srpnu roku 2004, kdy prázdninové nižší nároky na přepravní kapacitu v síti pražského metra umožnily plnou výluku areálu depa v Hostivaři.